Takže jsme přišli k dalšímu vozu, kterým je Moskvič 408 s emblémem veřejné bezpečnosti a zde vedle mě stojí jeho majitel, pan Vlach. Pane Vlachu, já bych se zeptal, z kterého roku pochází tento vůz, v kterém roce byl vyroben? Tento vůz byl vyrobený v roce 1970. Dobře, a vy jste ho zakoupil v roce? Já jsem ho zakoupil v roce 2017. 2017, který má skutečně za sebou poměrně dlouhou kariéru. A byl ten vůz původně určen v práci u veřejné bezpečnosti, nebo prostě jenom nastříkán, repasován a v podstatě z něho udělán tento vůz. Dobře, a ta renovace, jak dlouho vám trvala? Byla nákladná? Nákladná byla a trvala mi asi rok, ale den co den. A kolik má najeto kilometrů ten vůz? Ten vůz měl najeto, když jsem ho koupil, měl najeto jich 45 tisíc. Vyrážíte s ním taky někam na... Vyrážíme, jezdíme Jihočeský pohár, takže objíždíme asi 5 soutěží, každý jaro, ještě nějaká navíc. A takhle soukromě prostě na nějaké na dovolené nebo... Ne, dovolené. Na výstavy jezdíme, byli jsme v Lysi nad Labem. Takže výstavy ho používáte na takové ty... Jenom na ty účely akce, veteránské. Veteránské, víte. Dobře. My vám děkujeme za váš výklad. Nemáte zač. Přejeme vám hodně šťastných chvíli. Jo, děkuji. Naschledanou. Naschledanou.